Přijel jsem do Springfieldu připraven vyhrnout si rukávy a začít pomáhat svým bližním. Jenže tu byl jeden bližní, kterého jsem nečekal. Proč jsi zvala na tu brigádu? Naslouchající dáma je přítomna. Chtěl bych telefonní seznam pro Hokkaido v Japonsku, prosím. Jsem pastýř bez svých oveček. Dobrý den, americký investore. Jak vím, máte zájem o distribuci našeho výrobku ve vaší vlasti. Vybral jste si moudře, avšak nedejte na mě, sledujte tuto reklamu. Mr. Spakoru, no challenge ni ojimasu. Awesome power. 夏休みの企画はどうでしょう。Mr. Spakoru, unno yo besto wahoo.